Hollywood nám v průběhu let nadělil několik opravdových skvostů s nejlepšími hereckými výkony, od Titaniku po Hvězdné války. Ale věděli jste, že mnoho celebrit ve skutečnosti nenávidí role, ve kterých v minulosti vystupovali a později toho hluboce litovali? Dnes odhalíme 10 scén, u kterých herci litují, že souhlasili s natočením. 10. místo. Emilia Clarke, Hra o trůny. Emilia Clarke rozhodně nelituje své celkové účasti v mega úspěšném seriálu Hra o trůny. Přece jen role Daenerys jí zajistila slávu po celém světě a spoustu budoucích nabídek u velkofilmu, jako například Terminátor či Star Wars. Natáčení často brutálního seriálu je samozřejmě pro herce velmi náročné, a tak si i Emilia musela vytrpět své. Jednou z těch méně příjemných situací je natáčení nahých scén, které jsou zrovna u britské herečky skutečné a nebyly při nich použity žádné dublérky. Její rodiče a blížší okruh rodiny byli tak do konce 3. sezóny obeznámeni, ať přeskakují určité scény, aby nedošlo k trapným momentům. Po skončení 3. sezóny však Emilia do svého kontraktu vložila vsuvku, jež zakazovala všechny budoucí potenciální nahé scény. Další zlom ale ještě nastal ve 4. epizodě v 6. sérii, kde byla mladá herečka ochotna udělat výjimku, aby scéna, kde Daenerys vystoupí z ohně, mohla vypadat více epicky. Bohužel pro ní na tento moment zcela zapomněla. A když se na epizodu koukala se svými rodiči, nastal přesně ten trapný moment, kterému se chtěla v úvodních sériích vyvarovat. Později tak litovala, že tu scénu natočila, nebo o tom aspoň neřekla svým rodičům. Číslo 9. Kate Winslet v Titaniku. Titanic je s námi již déle než někteří z nás. A jednou z nejlepších věcí na tomto filmu je románek mezi dvěma hlavními postavami, Rose a Jackem. To proto, že film je téměř dokonalý a každá scéna má nesmírnou hodnotu. Zatímco my můžeme milovat každou scénku filmu, totéž nelze říct o Kate Winslet. Všichni si pamatujeme tu scénku, kdy Rose žádá Jacka, aby ji namaloval jako jednu ze svých francouzských dívek. V neupravené verzi Titaniku se musela Kate Winslet v této scéně odhalit hodně. I když původně s touto scénkou souhlasila, po vydání filmu měla mnoho interakcí s otravnými fanoušky, kteří jí přinesli výtisky této scénky, kde pozovala jako francouzská dívka a žádali ji o autogram. Tyto interakce Kate Winslet zkazily Titanic a dlouho poté litovala, že souhlasila s natáčením této scény. V roce 2011 také v rozhovoru řekla, že nyní odmítá dělat takové scény kvůli své zkušenosti z Titaniku. Samozřejmě s ní cítíme soucit, protože kdo by chtěl být vystaven takové reakci? Někteří lidé dnes opravdu nemají žádný stud. Číslo 8. Jim Carrey v Kick-Ass 2. Kdo by si nepamatoval, když poprvé vyšel film Kick-Ass? Film v kinech vydělal $96 milionů. Díky tomuto fenomenálnímu výkonu musel přijít druhý film. Kick-Ass 2 měl premiéru v roce 2013 a Jim Carrey v něm hrál jednoho ze superhrdinů, který je nakonec zavražděn některými superpadouchy. Jeho vražda byla poměrně brutální a krvavá. Když mu násilí ve filmu zprvu nevadilo, změnil svůj názor jen několik měsíců před vydáním filmu, když došlo k tragické události v základní škole Sandy Hook, kde mnoho lidí přišlo o život. Během let studie ukázaly, že násilí ve filmech ovlivňuje lidi k většímu násilí v reálném životě. Nebo v to aspoň Jim Carrey věřil. Prohlásil, že odsuzuje míru násilí ve filmu a litoval toho, že se v něm účastnil. Po této události se obrátil na Twitter a řekl: Natočil jsem Kick-Ass měsíc před událostí Sandy Hook a nyní v dobrém svědomí nemohu podporovat takovou míru násilí. Omlouvám se ostatním, kteří se na filmu podíleli. Ať už to udělal v dobré víře nebo ne, je to rozhodně čin, který můžeme obdivovat. Číslo 7. Jennifer Lawrence ve filmu Cestující. Jennifer Lawrence, která byla kdysi známá jako americký miláček, toho zažila opravdu hodně. Již získala svého Oscara za nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli. A hollywoodští režiséři věří, že může být tím faktorem, který film povznese na vrchol, nebo ho zničí. Nicméně i tato herečka má svůj příběh lítosti. V roce 2016, když vyšel její nový film Cestující a stal se velmi populární. Film představoval jí a Chrise Pratta v roli dvou lidí, kteří jsou uvězněni ve vesmíru a mají jen jeden druhého. Vzhledem k tomu, že jsou spolu uvězněni na věky věků, dělají všechno společně. Od zábavy po pokusy zachránit celou vesmírnou loď.
Jim a Aurora si to opravdu užívají, ale film má také několik nepříjemných scén, zejména pro Jennifer Lawrence. Jak se postavy postupně zamilovávají, jejich chemie je více a více zřejmná. A jsou mezi nimi i dost odvážné scény. Ačkoliv Jennifer Lawrence se již v minulosti líbala s hereckými partnery ve filmových scénách, přiznává, že tohle pro ní bylo až příliš. Rok či dva po vydání filmu se Chris Pratt a jeho tehdejší manželka Anna Faris rozvedli. Mnoho fanoušků věřilo, že za to může Jennifer Lawrence, avšak ona popřela, že by s tím měla cokoliv společného. Tvrdíc, že film byl hotový dávno předtím, než se pár rozvedl. Kdo ví, jaká je skutečná pravda? Číslo 6. Burt Reynolds ve filmu Vysvobození. Během let nám Burt Reynolds představil některé z nejlepších filmů, na které byste se mohli podívat. Částečně je to proto, že jeho filmy jsou plné akce. Věděli jste, že tento herec často natáčí své kaskadérské scény sám? Ačkoliv mu to obvykle nevadí a dokonce si z nich dělá legraci, ve filmu Vysvobození provedl jeden ikonický kousek, kterého dodnes lituje. Ve scéně, kde pádluje na kánoji přes vodopád. Podle Reynoldse se snažil být drsňák a zaplatil za to, protože si zlomil kostrč. Představte si, že byste museli opustit všechny své budoucí projekty a sedět doma měsíce, kvůli scéně dlouhé pouze 5 minut. Číslo 5. Edward Norton v neuvěřitelném Hulkovi. Když se řekne Hulk, možná vám hned na mysl přijde Mark Ruffalo. Ale zastavili jste se někdy nad tím, co se stalo s Edwardem Nortonem, hercem, který původně stvárnil postavu neuvěřitelného Hulka. Podle mnoha zdrojů, včetně samotného herce, zjistil Edward Norton, že mezi ním a tvůrci filmu byly vážné neshody. Podle jeho názoru měl neuvěřitelný Hulk směřovat stejným směrem jako trilogie Temného rytíře od Christophera Nolana. Číslo 4. Taylor Lautner ve filmu Stmívání. Pokud jste neslyšeli o sérii Stmívání, tak možná žijete pod kamenem. První film zcela otřásl světem a v té době o něm všichni mluvili. Ale nyní, několik let poté, co série skončila, se zdá, že všichni 3 hlavní herci nejsou s filmem spokojeni. Pro Kristen Stewart a Roberta Pattinsona může být tato série nepříjemná, protože během natáčení spolu chodili a poté se rozešli. Nikdo se nerad dívá na film, ve kterém hraje se svým bývalým partnerem. Ale co Taylor Lautner, který byl stvárněn jako osamělý vlk, který se toulá lesem bez trička? No, podle jeho slov je to přesně ten důvod, proč na film nemá dobré vzpomínky. Nesnáší skutečnost, že musel být ve filmu tak často bez trička. Číslo 3. Terence Stamp v epizodě 1 Skrytá hrozba. V roce 1999 ve filmu Star Wars si Terence Stamp zahrál roli kancléře Valruma, který se spojil se sithským lordem Palpatinem proti královně Amidale. Jejíž roli stvárnila Natalie Portman. Podle některých zdrojů se Terence Stamp rozhodl pro tento film jen proto, že si chtěl zahrát s vycházející hvězdou Natalie Portman. K jeho zklamání však nebyla nikde k vidění. V dialogu, který si spolu měli vyměňovat, nakonec tam vmísto k Portmanové mluvil ke kusu papíru na zdi. Herec prý řekl serveru IndieWire, že to bylo prostě nudné a že to též lze říct o celém filmu. Číslo 2. Robert Pattinson ve filmu Stmívání. Ačkoliv Stmívání odstartovalo jeho kariéru a přineslo mu stabilní příjem díky 5dílné filmové řadě, zdá se, že Pattinson není příliš vděčný za to, že byl obsazen do role Edwarda. Nyní, když hrál v mistrovských dílech, jako je Tenet a Batman, jeho měřítka kvality se výrazně zvýšila. Takže je přirozené, že Stmívání opovrhuje a využívá každou příležitost, aby si dělal legraci z postavy, kterou stvárnil. Upřímně, pokud nejste 13letá faninka, co by vás na jeho roli mělo zaujmout? Pattinson si také občas dovolil udělat legraci z autorky knihy Stephenie Meyerové. Možná je to trochu přes čáru, vždyť mu konec konců odstartovala celou kariéru. Každopádně Stmívání zůstává navždy živé ve formě memů a Robert Pattinson s tím nemůže nic udělat. Číslo 1. Emma Watson ve filmu Harry Potter. Harryho Pottera známe všichni. Tentokrát jedné konkrétní scény litovali 2 hlavní herci. Líbající se moment Rona a Hermione byl pro spoustu fanoušků úžasný, ale představitelé těchto postav Emma Watson a Rupert Grint si to skutečně neužili a litují, že scénu museli natáčet, i když rozumí její důležitosti. Pokud se vám video líbilo, zvažte odebírání našeho kanálu.